Dnes v číselné loterii Euromiliony za přítomnosti notáře losujeme tato čísla. První osudí. 10. 30. 27. 14. 20. 15. A číslo 22. Ze druhého osudí losujeme jedno číslo z pěti. A je to číslo 1. V Eurošanci losujeme následujících pět čísel. Šest, jedna, jedna, šest a pět. Všem výhercům gratulujeme.